27. května 2017 byl v Malých Svatoňovicích připraven celodenní program, který vyvrcholil bojovou ukázkou. Německý polní lazaret, protiletadlový kanon Flak 38 nebo například motocykly v provedení sidecar. A to zdaleka není vše, co tu dnes bylo k vidění. Již v dopoledních hodinách si mohli návštěvníci v prostoru areálu IDY prohlédnout vystavenou vojenskou historickou techniku. Součástí programu byla i přehlídka historických vozidel. Kdo tuto akci pořádá? Tak hlavním pořadatelem je obec Malé Svatoňovice ve spolupráci s klubem vojenské historie Odolov. S tou účastí jsme určitě spokojeni a předpokládáme, že to bylo minimálně 3000 lidí. Jaký je program akce? Program je nastavený tak, aby bylo něco jakoby k nahlédnutí stabilního a potom probíhala ta hlavní akce a to byla bojová ukázka, která probíhala na louce pod areálem IDA. Bojové ukázky se zúčastnili vojáci z celé republiky, které skontaktoval klub vojenské historie z Odolova. Nejednalo se však o rekonstrukci skutečné bitvy, ale pouze o smyšlenou bitvu, která měla ukázat, jak přibližně probíhaly bitvy za druhé světové války v roce 1944 a jak probíhala bitva, kterou jsme dnes mohli vidět. Byl tam útok ruských jednotek po následném průzkumu ruského motocyklu. Začala obrana německých vojsk, přišel útok hlavních jednotek. Ty byly odraženy protiútokem německých jednotek. Byl tam i letecký souboj, ale početní převáha Rusů zase zvítězila a takhle probíhaly asi boje na frontě jakkoliv jinde v tom roce 44. Sám plukovník Jan Plovajko, válečný veterán z druhé světové války, který byl oceněn řádem Bílého lva, nemá slov na to, aby popsal, jak vypadala taková bitva doopravdy. Asi všichni se shodneme, že tato ukázka bitvy byla spíše zábava. V 18 letech šel poprvé do války a dnes je mu již 95 let. A jakými bitvami pan Plovajko s generálem Svobodou prošel? No tak povídám vám, z toho Bozoluku, rozumíte, dělalo se, že až do Prahy a prošel jsem pomalu skoro všechnymi bitvama mimo toho prvního a jinak jsem prošel i všechny bitvy. Po bojové ukázce se návštěvníci mohli přesunout zpět do areálu IDA. Ty návštěvníci se můžou podívat na tu techniku, která tam bojovala, takže si to prohlídnou, můžou vlíst do tanku, takže si myslím, že je to pro ně příjemné a zajímavé. Je zde vystavená vojenská technika, hasičská technika, jsou zde polní lazaret a další takovéhle vojenské záležitosti. Máme zde i vodní záchrannou službu, takže se děti můžou povozit i na vodní ploše. Akce se velice podařila, což potvrdili i obrovský počet návštěvníků. A jak je vidět podle účasti, to téma táhne a myslíme si, že budeme třeba pokračovat. Tato akce byla letos pořádána poprvé. Ovšem v roce 2006 tu byla akce podobného typu a to bitva o nádraží, kterou také pořádala obec Malé Svatoňovice. Pro televizi ES Dagmar Ducháčová a Kamila Gočtajnová.